Memo. Thank you.
banana. Jo, ještě si zapnu mikrofon, že? To mluvím, tyjo, a... Super. Vážně. 400 za. Ne tak jako mám listky, ale tak zase jako netisknu je. Za mě to zůstalo samice, tak samci to musím vrátit. Samice. A do toho. To není. To mám 4 na prodej. Stará. Nevadí. Co nám narodilo, jo? Příjemno, Roberto. To nejde vypustit do přírody. Thank you.
nepřijatel jméno zvířete, jo? Dobré. A už co bychom měli vidět někde? Určitě nějakou... Já mám takový, kde můžu dát jakékoliv zvíře, prostě jenom tak na chvíli. Už teďka mi normálně si představím, to nefunguje obchod tady. Chci medvěda prodat a sleduju. Obchodovat. Nepřijatelné jméno zvířete. Takže ho přejmenujeme, já nevím. Ale nejde přejmenovat, musím ho nejdřív někde dát. Nevím, nechápu. Přejmenujeme ho na šmodlu asi. Co to tu je? Jo, tu mám ty kolečka. Ale. Nepřijatelné jméno. Ale máš nepřijatelné jméno. Takže Hulfang Šmudla druhý. Obchodovat. Dokončeno. No, tak prostě, vidíš. Hulfang Šmudla druhý se může jmenovat. A někdo se bije asi do hlavy, bo jsem teďka, dívej se ho. Historie. S číslama jsem jich prodal už několik, ty zvířata. Několik zvířat. Nech se to podle druhu. Ty vole, ne. Podle. No já nevím. Byl? Nebyl? Jsem se ani nepodíval, hele. Ty vole, vlastně, že jsem fakt neprodal žádné zvíře s číslem, ale myslím to... Jo, tady, odívej se. Jedničku, asi nula tam nesmí být. Prodal jsem zvíře s číslem jsem prodal. Ale počkej, já se musím podívat tady historii ten medvěd. Proč tu můžu filtrovat něco, co jsem ještě neprodal? Ani nekoupil medvěd. Medvědu šaty. Jo, tu už jsem se řekl, že jsem koupil za tolik to. Vidíš, to jsem tež medvěda s trojkou prodal normálně. Prodal jsem ji za 185 medvěda před smrtí. 185 lístků. Někdo se bude buchat do hlavy, mě bude nenávidět. Tyhle, teď jsem si to tu polil. Co mi to zase mňaučíš? Co se ti zase nelíbí? Co tam máš? Motýla?
Motýla, on chytá motýla. Něco mi zase uhynulo. Jo, on byl starý. Leguán. Můžu někoho pozdravit? Pozdrav, nazdar. Jistě. 5300 lístků. Ty vole, za chvilku si koupím gorilu. No a byl ten update nebo ne? Mám se podívat nebo? Podle mě asi ale nebyl. Jsem měl hru vypnutou, mě to aktualizuje samo, ale... Ne, nepíšou, na tom nic nepíšou. Podle mě nebylo. 150 listků. Krása střídá nadheru. Varan bude mít potomka. Jako ty vole, oni tu udělají zvíře. Jak tu sere a já nevím, kde si, co si. Jako úplně, to je nesere, to je úplně v pohodě. Ale jako porod, porod udělají, že se vedle něho objeví nové zvíře. Jako proč? To mělo být ty vole ze všim všudy, ne? Kde se to objevilo? Ještě nic? No, to byl porod. Ahoj, Karlosi. Jo, je dva. Hele, dívej se. To je ohovně. To je trojka. To je hovno. Když nedopsa nuly, tak se budou jmenovat hovno. Zlaté zvíře. Úplně všechno má top. Všechno má top. A ono mi porodí také zmetky. Ty vole, kolik je? Zlatej. To je jednička. Počkej, neutíkejte mi. No, vidíš, to je tež napad. Ono je přesně měli odnes na ošetřovnu a vrátit. Vrátit, to je taky hovno. Hovna budem prodávat. To je trojka, to je jednička. To je taky jednička. A ten... To je hovno. To už mám pojmenované. Mám všechny teda. Hovno, hovno, jednička, trojka, dvě jedničky, trojku a dva hovna. Dobré no. No a zase jak to vyroste, tak zase nazbíráme nějaké lístky. Tyjo, teď jsem se ztratil ve vlastní zoo. Ty Kuba, jak budeš mít chvilku, tak už jsem přišel jak chodit v zoo z první osoby. Není to sudce úplně dokonalé. Mám varany, ano, já mám deluxe verzi. Takže tu mám ty varany komocké. Jsou nadherní. Jo, grafika je total. Panda, jo, já musím koupit pandu. Já mám totiž jednu pandu. Protože mi chci plata panda a potřebuji pandu chlapa. Jo, hned, počkej, já se jenom podívám, jestli to vyfiltruju toho pandu. Panda velká. Tyhle... Tolik peněz ti nedám za pandu. Ale to je Frontier. Ken podnosti 33. Ty vole, 500 peněz. No tak asi to tak stojí. A stejně asi, počkej, já si tady vyfiltruju samce. Ty vole, asi počkám. Ty vole, 500 ken plodnosti. Kdyby měl aspoň větší. No nic, dívej se. To věřím. Jak zmačneš to,
tak máš pohled, vidíš, bez tečka máš takhle, s tečkem takhle, takže i když máš takhle a šipkama normálně chodíš. Doleva, doprava, no, šipkama se procházíš. Jo, i když máš pohled tak, tak nejdeš nahoru, takhle nejdeš dolů, ale prostě furt jdeš rovně. Samozřejmě, jak chceš shiftem zrychlíš, jo, shiftem zrychlíš. Jak chceš víc schody, no tak ečkem, musíš ečkem zvedat kameru. No ale jako vesměs můžeš takhle krásně prostě projít tu zoo. No neboj, takhle, jaké výšce chceš? Ne, naštěvy jsem nezjistil, jenom tady jsem se trošku díval. Takže tečkem, když si, aby teďka... No ne, no prostě. Prostě tím tečkem chodíš. Jak tu vypadají velbloudi. V klidu velbloudi. Mám dvě samice, jo, oni porodili zase samice. Hele, hele. Malá samice, Gerel hovno. Ty jsi na hovno prostě. Ty jsi trojka. Ty jsi dvojka. Ty jsi hovno. A ty jsi... dvojka. To je ještě horší, ale zase je to lepší gen podnosti. Já nevím. Jako starne mi tu panda teďka. Ale jako, tu jsem koupil dvě pandy. Jo. Porodili mi jednu pandu. Tačky na kdyži. Vypustím do přírody 480 za zlato, prostě. To mi nikdo ani nedá víc peněz, že bych zase koupil za to dvě. Ty s pandama asi to nebude dobrý kšeft. S pandama to nebude dobrý kšeft. Vám říkám zrovna. Ale to už jsem si dal pandy červené. Tady. Musím je tady někde udělat jim výběh. Ale ještě furt nevím. Nevím, jak by měla mít výběh panda červená. Výběh panda červená. Rovný, skakací. Tyhle, to je malé, to vypadá jako pes. Ty naštěvy by mě zajímalo, ale jako možná jsme to jenom špatně pochopili, nebo to ještě z nějakého důvodu nespustili.
inspektor odešel zprava k nahlednutí. Já si se nejmenuji ty výběhy na nahlední. Tolik věcí, co člověk musí hlídat. Stojí to moc? Ani ne. No. Toto ještě nějak vymyslíme po tom, co dal. Co zase tady chce po mně? Hej, zase tady ten bankomat je rozbitý. Proč? Je furt stejné věci, prostě ti lidi ničí. Hej, já už tu mám těch lidí z ochranky, jakož je fakt brutal. A furt dookola mi to budou ničit. Kam mám? Ochranka, 5 lidí, tyjo. Na školení všichni, okamžitě. To není možné. Boj kvůli populaci. Parada, takže už mi... Ne. Trojka... Nula. Hele. 11 roku, 4. Takže tady ten... Vypustit zvíře do přírody. Tiger. Ty vole, jsem si jedinou samici? Ne, dobré, ještě tu mám samici. To je jedna samice. Ten má 13, ten má 4. A tady to vypustíme do přírody.
чем запас еще. То чем? 88 množení. Množení mezi příbuzenci může mít za následek zrození potomku s nižší plodností a horší imunitou. Ty vole. No, teďka třeba úplně super vyměnit prostě mezi přátelama toho tygra, že? Prostě kus za kus, aby jsme neplodili mezi příbuzenstvem. Což by bylo úplně prostě cool, ale nejde to. Takže se budou muset splodit mezi sebou. Já se podívám, já jsem teda vypustil do... To je co, tyjo? 0,16 tvé... Postavení održit tvůj příspěvek ve vztahu k příspěvku ostatním členům komunity. Ty vole, 11% z cíle, to jo. Pozběješ všechny nevyzvy, přijatá odměna žádná. Nevyzvednuté odměny dvě. Super vole, kraťasy a 25 lístků. Nice, tak to se oplatilo. Jsem vážně kvůli tady toho jenom vypoštěl. Nevadí, aspoň mám splněný další ten. Další výzvu. No a kam chodíte lidi? Tam ještě, tu je ještě zákaz vstupu. Boha. Rychle mechaník. Tady... Absolutně nemám teďka představivost, jak postavit pandam červeným výběh. Panda, panda. Panda, panda červená. 200 metrů jenom. 40 metrů nalezení. Velikost skupiny 1 až 2, jasné. Takže jim fakt stačí malý, protože oni se nesnesou. Jo. Jo, zůstalo mi to tady ne. Dvojka a odolnost vůči lezení. Tady bývá ty dřevěné.
Tak zvedá? To je tyhle za bok. Kaj jsou ty dveře, jo? No, někdy s těma chodníkama to je fakt zvláštní, ale někdy se s nima jde zase jako upečumím, že to je přesně tak, jak jsem chtěl. Co jsi viděla? On nechtěl vidět. Mluv přání. Co jsi já nechtěla vidět.
Jo, to dneska tam tu nejdražší skluzavku stavil ten, ne? Já nevím, jak ten Argrebul nebo ne, jak se tam jmenuje. Jsem viděl, že tam něco tvořil. Ty, já jsem zrovna, mi to tam vyskočilo, jak jsem něco kontroloval, jak zrovna to stavil, takže já jsem to viděl tak půl minuty. A zrovna stavil, takže nevím, že tam fakt něco pak pouštěl, nebo... Co je? Budu mít potomky, budu mít další. Jednoho jenom? Na trojku? Fakt jenom jednoho? Tož... Nic moc jako. Ale nic moc vy dva. Taky dobré. To já to tu furt opravu. Jako proč? Mi to tu furt ničí ti lidi. Proč jako? Co jest tu mám výstavba? A ne, plany. Moje plany. Jsem tu měl někde... Ošetřovna. Ty vole, 23 tisíc? Ošetřovna, co to je? Tilna, karanténa, ošetřovna.